Neumožním ten projezd. Dále hledám s Lukařem. Byl to řidič vozidla, kterého nám těžko věci odvezli. Hledáme s Lukařem Pepa Motla. Jestli to někdo viděl, že byl zatýkán, žádáme vás, čele, abyste nám řekli, kde ti jsou. Dáme policii České republiky, aby nám sdělila, kde nebyl už cach a kde no. Jsme tady za skutečnou demokracii, která se obejde bez politických stran. Nepotřebujeme zavodily, nepotřebujeme štichy, ale moudrý a slušný lidi. Já se jmenuji Antonín Vareš. Ve středu, pičo, celé Evropě, miliony lidí do ulic, proto říte jít v Bruselu, jak to, že naši odboráři mlčeli, jak to, že se spírají tomuto počinu, jsou mnozí zranění, stovky lidí zatčení a my mlčíme, už nikdy nebudeme třeba nezmi tato země a třeba lidem český, ať je český národ, ať je. Není možné, aby nás tady Baškovento takovým způsobem terorizovalo. My chceme mluvit, ústa nám to zajišťuje. Odborářů, politiků, na to, co vás stíží, jak vám zvednou minimální mzdu, jak se zde bude žít v této zemi. A ne, aby jsme se tady prali s policií České republiky. My nechceme, aby naše děti a ženy byly vykazovány z bytů, protože exekutoři, nebraví lidé, země se potřebují nadšovat. My chceme právo a spravedlnost. Ať znovu v této zemi zabrádne to, co tady bylo vždy. Skutečná demokracie. Nechceme ty, kteří se perou na zemi se sebou. Jako vlci se požírají. Jako kost. Mají majetky mezi sebou. Vemte jim tuto koč, který tento majetek a práce přestanou. Chceme svobodu, chceme normální žití, chceme skutečné volby a ne, aby se nám vnucovali na billboardech ti, kteří ani neznáme. Jak můžete poznat podobenky, jestli ten člověk je dobrý, jestli to náhodou není jenom protrapodvodník. Jak to můžete vědět? Já chci volit ty, které znám ze svého bezprostředního okolí. Lidi, kteří můžou vyslovit důvěru. Jak to, že mi to není dovoleno? Článkem 21 ústavy České republiky toto právo mám garantováno. Je tam jednoznačně napsáno, že si můžu volit své chce. Jak to, že toto je upíráno zákonem, který je v rozporu s touto ústavou. Jak to, že nemám základní práva? Jak to, že člověk v čele tohoto státu odmítl podepsat listinu základních lidských práv, kterou podepsali všichni členové Evropské unie, všechny státy? Proč asi? Protože se musí dít to, co se tady děje. Lidé, nebuďte už hluší. Lidé, jsme lidmi. Už nikdy se teď nikým neskloňme. Nebuďme ovce. A jestliže pro art a další instituce, které jsou v poplatné vládě, jim sekundujou. A na oko tvrdí, že chtějí pát vlády. Jakou vládu poté si asi ustanoví, kdyby ta skutečně odešla? Jedny potvory vytřídají druhé.
My chceme skutečnou vládu skutečných moudrých odborníků. Kdyby náhodou plétka sněmovna musela projít detektorem lži s jedinou otázkou. Bral jste někdy u platek? Kolik lidí tam zůstane? Nikdo! Jeden, dva, tři, taky žádný. Já chci, aby lidé, kteří jsou v čele tohoto státu, byli odpovědní, moudří, aby spolupracovali, aby byli proto, že to své síly dají protruhé, a ne proto, aby kradli. Takové lidi já tam nechci. Já nechci, ale zvíjete z kanálu. Já chci lidi, kteří, na které budu hrdit. A chci, aby v této zemi opět zavládlo to, na co jsme byli vždycky hrdí. A ne, aby jsme byli ke smíchu a obchodení celé Evropy. Tady jsme v tom spolupníku. My jsme se nesklonili před celým světem. Z našeho národa vyšli takový unikáni jako Jan Amos Komenský, Tomáš Garrigue Masaryk. Zahraně jdeme ty, kteří tam dneska stojí v čele. Tyto lidi nejsou mými lidmi. Půjdeme pro Cácha na policii. Nevím, odkud jsem vzali, tady ale já je tam rozhodně. To je tam nevýhoda, že jo? A myslím si, že mnozí z vás jsou a jsou stejně. Lidé, uvažujte. Jestliže se dneska nepostavíme, zítra už nebudeme mít ani jak, protože nám přeberou i to poslední. Jsme hrdí na to, že můžeme existovat, ale musíme taky být hrdí na to, čím jsme. Naše myšlenky, naše skutečná demokracie vychází z kořenů starého Řecka. 2,5 tisíce let je na světě. Politické strany ani na 150 let. Skutečná demokracie, opravdová. Nikdy politické strany nepotřebovala a nepotřebuje. Volby, které se volbami nazývají, volbami nejsou. Nemáme zvyčí voli, nechci volit rozdíka úderama. Chci, abych měl svoje vlastní nástupce. Takže vážení, na internetu běží přímý přenos tohoto shromáždění. Můžete si naladit jednotlivé stránky. Je to přímý přenos a celý národ bude vidět, co se tady dělo a děje. My nejsme ochotní se před někým sklonit. Jsme lidé této země a zůstaneme jimi. Češi, pojďte s námi pod pojmem Čech, míním každého občana této země, který má srdce na pravém místě. Tím místem, myslím skutečné místo, tam, kde sídlí srdce. Jsme lidmi a zůstaňme těmito lidmi. Bývalé volby, které proběhly, ukázali, jak lidé pohrdají tímto systémem. V prvním kole přišlo k urnám jenom 1/3 oprávněných voličů. 2/3 odmítlo tyto volby. 2/3 oprávněných voličů prohlásilo, že nechce tyto volby. Jak to, že okamžitě nebyly zrušeny? Jak to, že není respektována vůle národa? V druhém kole nejúspěšnější senátoři dostali kolem 63%, ovšem 18% oprávněných voličů. Takže ty lidi volilo přibližně 10% oprávněných voličů. 90% je odmítlo. Jak to, že jsou tam, kde jsou? Jak je možné,
že tento stát neexistuje právo. Já bych poprosil, protože nám byl zatkvěrání zvukaře a zatkvěrání Miloše Caca, takže prosím lidi, který umíte obsluhovat tu aparaturu a vy, co tam teďko sedíte, kluci,